Krásný večer, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího day vlogu. Máme... Co se děje? Co se děje? Slyším nějaký pípání moment. Co se to děje, ty vole, pomoc? Proč to pípá, ty vole? Nevím, to už je podruhý, co to pípá, sakra. V životě to nepípalo a teďka najednou o půlnoci to zašlo pípat. A teďka znova, what the fuck? No, každopádně já zase zalezu semka, protože Kari už usla. S tím, že dneska Kari seděla tady, já jsem byl u počítače a víceméně celý den jsme s Kari pařili Overwatch. Já hrozně rád prostě bych s Kari něco hrál, jenže jediný, co jí baví, je Dead by Daylight, který ale je placený samozřejmě a mám to jenom na svým Steam účtu. Kdežto Overwatch teďka tím, jak je dvojka, v uvozovkách dvojka, je to v podstatě jenom jeden velký update. Ani ne tak velký update, je to spíš downgrade. No tak či onak, prostě je to free to play, že jo, takže si Kari založila Battle.net, že jo, asi pár dnů zpátky. Zkusila si to, přišlo jí to hrozně chaotický, ale dneska jsme prostě dali třeba, co já vím, 20, 30, 40 quick playů. A jako začíná jí to jít sakramensky. Což je super, protože já teďka Overwatch hraju v podstatě na denní bázi. Doslova tady, teďka v aktuální chvíli nahrávám na ten svůj tajný kanál. 10 videí jsou Overwatche. Takže tak no. Jinak zároveň dneska jsme s Olim samozřejmě taky hráli Overwatch. A to už je podruhý, co mě Oli upozornil na něco ohledně Hello Neighbor. Normálně asi 2 dny zpátky vyšel trailer na Hello Neighbor ve VR. Novou hru úplně kompletně, od tvůrců FNAF ve VR. Což nikdy jsem to nehrál, ale předpokládám, že to bude asi hodně dobrý, protože co jsem se tak koukal, tak jako lidi si to jenom vychvalujou. Takže od tvůrců téhle hry mít Hello Neighbor VR hru, no jako vypadá to hrozně hustě, ale zjistil jsem to tak trošku pozdě večer, když Kari se učila, tak jsem šel dát z Olympar her. No a prostě to nestíhám dneska, takže zítra to natočím na tu reakcičku. Jinak všiml jsem si. Podívejte se na tenhle kabel, jo. Podívejte se na ten kabel, jak je takhle zvuhlej. Prostě nepůjde narovnat už. Já jsem nad tím dumal, proč to tak je, a mně to došlo. Já totiž, když mám ty sluchátka, tak přesně tady v tuhle tu oblast takhle zvohnu a koušu a cucám. Já nevím proč. Vůbec nevím proč, neptejte se mě, prostě takový divný zlozvyk. No, každopádně tím, že už máme fakt po té půlnoci, tak půjdu hezky na kutě, protože zítra bude perný den. Za prvý by to tady chtělo trošilinku poklidit a za druhý zítra zase videosák. A možná už se pomalu, ale jistě vrhnu na toho Mária, sakra, ten scénář už mám napsaný třeba 2 týdny. A začíná to být čím dál víc outdated, protože ten trailer už vyšel doslova třeba měsíc zpátky. Takže, já se tady s váma rozloučím, vidíme se zítra, zatím si mějte krásně a čahoj.